Speciální plyny se používají v různých odvětvích pro analytické přístroje, pro iniciování, stabilizování nebo eliminování chemických procesů, nebo také pro zvýšení intenzity osvětlení pro účely vytvrzování, značení, svařování nebo řezání. Tyto plyny jsou dodávány ve velmi čisté formě, mohou být hořlavé, toxické nebo korozivní a proto vyžadují specifická zařízení pro regulaci plynu, která jsou těsná, odolná proti korozi a neovlivňují čistotu, chemické vlastnosti ani složení plynu. Regulátory tlaku a tlakové ventily musí zajistit vypouštění a přepravu plynu bez rizika pro uživatele, zařízení a budovy. Tyto přístroje pracují se vstupním tlakem i několika set barů a musí splňovat nejpřísnější požadavky na stabilitu průtoku a tlaku.